Daniel Stum, proti němu Roman Silny, naši brance Marek Laso a v jejich brance Lukáš Krimec. Takže jdeme na to. První házování. A Z do toho. Stum. A to by bylo fajn. Dobro. Čuhul. Já jsem tu vysvěná. No a dokonce to beru. Dám si nebo se hned za... Hned. Bail. Kotala. Jestli by jste chtěli, tak bychom mohli zahrát třeba i online někdy. A já bych si vždycky vybral AZ. A také jako otázky. Zrovna to jen velkou otázku, jako to, že nikdo měl celá proč mě natočí. Protože... Ta byla asi minulý čas, jako, bo učení do škola. Jo, si možná říkáte, jo, základka, tak letka, nechka, ty vole, ale co my to máme za učení? Mě třeba jako přírodopis nezajímá. A řekl, jako nezajímá, mě to nebaví spíš, jako. Ale to máme dobrou učitelku. Do prdele. A dotahuju, nevádí, nevádí. Já bych to napraví. Je to? Je mentalita. Prostě. Už mám body. Kamko. No Janko. Go! Čau! 6-4-5. Petr Kanko, Antonín Petač a David Chrobek se podělí na vyrovnávacím gol a týmu AZ Havířov za necelou minutu a Havířov to vrátil svému soupeři vyrovnávacím golem na 1-1. Prejdo. Dobře rozhledat. Pocházka. Král. Kde si Rytmus král? Jste vzenant král. Ty vole. Tady až kanál. Nevadí, nevadí. A za to napraví. Proč? Proč musím... Ty vole, co je? Už mě se vete, hoste. Takže já jdu kurva srát. Jde na ostrovu. Tak pojďte bys mrdí. Dva goly se neposledují. To se může stát každému, ne? A mě kurva hned ze začátku zápasu, že ty vole? Tak ne, nevadí. Ale je pokál. Pořává, nevadí. Mazané. A sejmu, no. Pokál. A na... Tady si nahrává naše četka. Kurňa, kurde, proč jsem to musel zase pojebat? Jako vždycky, vždycky to pojebu. Já to si budete muset asi říkat, že to vždycky pojebu. Magne, chci tím rána, vole. Můj komentář, on se chcípně to do rána. Můžete, duj si. Nebudeš brát tu mému kamoši. No, nebo jsem se pojebal, no. Zadrží, ty vole. Já ho nedržím, vole. Tak mě pojeb. Lasso nevadí, že si tu cvičí vole. Tak to není jenom zemlu. Já jsem taky kokot, vole. Ok. Co ti říkám? Nějakou bail. Tak ho nahoď tam. To je, já budu točit. Já Riz vězí. A taky Riz je na piču. No, vole, neumíš to zakončit. Kraténe.
Vamos a ver tres cocos. Já proti mě prostě živý hráč, prostě by mi si kurva něco jdeho, ty vole. Kdo do piče za to. Tam nemůžu obraním pak. Ne? Tam je ten a pojďte na mě vyhaj znovu. Do prdele. Pojďte na mě. Dobra, já už zase prohrávám. Musíme prohrát, kurva. Takže přátelé, jako to není může být úplně oprdele, ne? Mě si tu za... Ty vole, hej, takhle hakovaní do obi, ne? Ty buze nám to jeden. More, prohrávám na vody. Dorici. Mazanec. Nádám na nikoho. Nebo na nikoho ze svých. Dobře vlastně. Rimmel. Halus. Halus, pane ten gol. Ne, jsem Halus za tvý gol aspoň. Halus. Halus. Halus, Halus. A ten Halus gol. Nějaký Halus zagaj tam padne. Ty bys chtěl zakončit na 4-1, že? Ty kratené. Bro, vole, musíš mi bránit vždycky v průjezdu. Mrtvěna. Laso, já tu dám, bro, jsem volná. Halus. Ty vole, druhý si. Laso. Mejdel. Hej! Tady už do prdě někomu rozbiju hůru! Rozbiju ti hůru, ty mrdé. Proč jsem si musel pojevat už první třetinu? Ty jsou svobody, já si prdě. Tu bytku, vole. Ani... Když je prdě, to se nám je. To si pojďte a řekl tak si koko. Jo, nevím, co na ty kretény vymyslel. Jo, se ještě nejde toho důsíka. Až po... Tady nějaký debil jeden. Debilu. Kolín. Chcou gol. Nějakou jedu do vás určitě, ale já ti dám gol. Vole, já nikdy ho už nedám. Zase vyhodili, mě už to nebaví. Ty hovada mi to bude vyhazují. Elime. Jo, už má nějaký vole. Čas! 3-14, Daniel Listum. To byl Halus gol. Já umím Halus zatím, a dobře. Rozumím, já budu hlavně. Offside, vole, offside. Je to jen nemá jeden gol. Co se posledná, vole? Se ještě posledný. To říkám, bych mohl už se měl. Klimes. A tak ten byl ale ten dvej, tak to byl dobrý, ale já chci, ale. Velkou, taky mrtký. Go! Čas! 32-18. Marin, Pájo, Petr Tanko. Srovnávají stav s 1-3 na 2-3. A teďka je stav 3-3. Je to ohodně prohavý do týdů, jestli si myslím, mají to myslím. Teďka já vyřoz a začne dětí. Aspoň to minuta a já si dětě, že mi 10 sekund dělilo od na 20 až na 30. Ty dva goly dělilo.
No. To nikdo ani v první třetině takto medicajní tam narvali v druhé třetině. Čím hajzlo, co? Pokyně nám. Gól! Čas! 30-50! Petr Tanko, já mu dneska dělím. Karol Korin. Asi to až jeden. Až Čefek. Dobře, vole, Baňa. A vedeme! Litry, gáži. Skinci. Oni tě se zastavají na prdel. Gól! Čas! 35-30, já bych můžu prováček. Lukáš Bernář. A stavě 5. A s hrázem z 1-3 stavě na stavě 5-3. To je vole asi jiný frajer. Probeček nebo ne? Bernář. A do prdele. A víte, proč čerov. A jste v prdeli teďka. A to odsky. No já bych se posadil. Klimeš. Klimeš. Super. Tak to je hodně už pro mě příznivější stát. Děkuji, já vám děkuji. Má se dobře už taky tady ta. Přenom, tak. Už se nahodíme po jedno. Super díla, čeky na chlapci. Stav, po 40 minutách pěši. Zrazu dva peníze jsme dali. Ještě jedný golin, dobrý. To je musím. No, za 5 minut 4 góly. Myslím, že jsem měl špatné škole pro Havino. A je tady poslední 20 minut zápasu. Vítěz ještě už 150 jistý, ale Havino má asi do velkou šanci tenhle zápas připravený vyhrát. Dnes a Havino si zahraje přesilovku, asi první. Sikora. A na té slovám nic si půjde se mnou normální přírodní a hákování asi. Nevím, co tam bylo. A zase jsem prohrával s vámi. Jsem myslel, že nevyhodí. A protože je chyba teďka. Roze... Ty vole, hláso. Ježišmarja. Za co? Ale hovno nedovolené mraní. Tak mu dám. To je děcka nedovolené. To má jeho ty vole. Ale dobře se jim na teka lehnu. Ty frajer mone. Chtěl by se týba ty kratané trefy. A když tak mě můžete aj rádit, jako co bych měl dělat třeba při takových situacích. Jako si jedný tam jako kot. Fuck you. Co zažel ten půl? Co se nám to je? Co zažel? Smrt jeden. Smrt konna. No bom. Já potom udělám sestři. Asi už. Já nevím, za 5 zápasů udělám se 3 proti gólu a to si udělám intro. A vidíte, že taky umím. Jako já si umím udělám intro. Ale teďka se mi nějak to ani nechce. Si udělám potom. Opravdu nějak bude více času. A vlastně první budu jsou teďka. A když tak si můžete do komentářů poklubit, co se budu. Tak jestli tam tím měli, já jsem není úplně ty nejlepší. Kolik tam bol? No, ty jsi derby. Prostě jsi 4 góly za 5 minut. Ty jsi frajer, že? A to holka tě zabije. Oh fuck you! A mother fuck is this? Fucking! A může nás to... Aspoň že nám lasa, vole. A já... A můžete dávat a jako ty pince byste chtěli jako hrát? Jestli bych měl
že by chtěl zavesat jako sérii, že by prostě bylo každý týden, že by vyšlo videjko na, na přání. Jako zápas starý v NHL. No a nevím. Můžete si vybrat s tím. Třeba bude tam činné za friny. A můžete si napsat, co, co byste chtěli za hru na přání. Teda na, za zápas na přání. Pečně. Hej, to je zdržování hry 2 minuty. Jiná asistence. Karo Kory. U nás já hry mějí dva zlomení. O. Lach bar. Ne? No, to jsem dobře vyřešil, ne? Ne! Části 51, 51, 51, 23. Přerov dává na 40. Jižní stav už jenom na jednou. Takže chlapi, Itálie naplno. No. Pojď se nám akorát to filohy, když nehrá jsem na ten kretén. Tum. Takhle. Drží půl, ale štum mu ho zebrá. Do kličko jsem mezi obránci. Ale je to v bránku. To je půl, dobré. Dvě. Tak, to byl dost tvrdý balíček. Ty vole, ty hovado zase na mě. Ej, to byl hlad... to byla dobrá. Tenhle jak to je hladý, mrdé jenom. Mrdko jen nevím, pane. Mám půl, pořád. Já mu už nahraje, ty vole. Nejdu. No fauly teďka. Klimeš. Ještě minutu a 35 sekund před koncem třetí sirény. Si zahrajeme tu sirovku. No asi nemůžu ho potom. Pak to se nepovedlo. Víte, 2 sekund. Ještě půl minuty a jsme vítězové. A co se to kláme, oni taky vítání, co je kvůli zajebané věčku. Kvůli 5 minut tam prohráni. Hosty odvolávají brankáře. Mámy, to se bojí. Moje mi dát gola v 5. Bo na to nemají koule, kreténi. No prdele, ty hovado ze strany. Ten gola v tom co? No tak už toho nedám. Jeba 10, 9, 8, ještě tu skočím radši. 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec třetí třetiny. Mistřům! A Z, to vyhrál, a Z vyhrál. Tak to je super. Ukáže na světě hvězdy za Petr Kankon, Bangoni na asistenci, David Chrobeček, jeden gol, jedna asistence a tady až kodál dva góly. Si Luzor! Takže pro toto video se s váma loučím. A když jste chtěli fakt ty zápasy na přání, napište si. Třeba tam bude cíle třeba 10 a Vítkovice 11, tak na ty dva týmy. Chápete, to jestli si sledujete velká nebo kdo to napačí. Já chápete ten můj systém, které dva týmy tam budou nejvíc krát, tak ty zvolím a zahraju si na zápas. To je pro dnešní video všechno a těším se s vámi u dalšího videa. Čau!